Takže tady máme záběry z hájovny pod sedlem, která bohužel je v takovémto stavu. My pamatujeme ještě, když tady všude uvnitř byly knihy. A knihy a knihy, tak to se změnilo, je vyklizená, ale tam to taky skončilo. Víc už se tady nestalo, tady jsou hezký kachlový kamna, ale bohužel jsou poškozený. A tady byl takový velice zajímavý přístup do patra se zábradličkama z přírodních větví. A tady máme to patro. Takže nějak vyklizené to tady je. Každopádně bohužel stejně to nesměřovalo ta aktivita k záchraně této stavby. A není tady jenom ta jedna záležitost, tamhle se nacházela ještě stodola. Ta stodola byla plná knih, kamerovým systémem monitorováno, ale to úplně si nejsem jistý. Takže takhle to tady dopadlo. Tady i sklep. Takový vytesaný do svahu a vybetonovaný. Hezké místo, původně asi hezká stavba, ale totálně zdevastovaná.